Milé divačky a milí diváci, milí Evropané, vítáme vás u pravidelného glosáře toho, co týden dal a vzal. Dobrý den. Dobrý den, diváci. Všechno nás bude stát více peněz, jak důsledky karantén, tak důsledky války na Ukrajině, tak zdražování energií. Mají se zvyšovat daně a pokud ano, jaké? Tak vy jste začala hodně zhurtat dnes, paní Fuchsová, takže určitě ten fokus na domácí scénu je velmi důležitý. Přestože žijeme v určité velmi neklidné době, tak samozřejmě každý z nás si hlavně potřebuje vyřešit to, aby dokázal hospodářsky zvládnout svoje vlastní příjmy a výdaje. Takže, a podobně na tom i ten stát, takže je tady potřeba si konstatovat to a podpořit to stanovisko vlády, že ta vláda není schopná jaksi všechno vykompenzovat a že skutečně část určitého zdražení a diskomfortu, který přináší, ať už je to ta otázka zdražování plynu, energie a podobně, nebo ta otázka zvýšených nákladů spojených s válkou, která se přenese do Evropy, tak i určitý diskomfort spojený s tím, že přichází občané Ukrajiny, tak ano, každý z nás to trochu pocítí a nemůže nám stát všechno vykompenzovat. Naproti tomu stát musí zabezpečit některé základní funkce a jde o to, aby příjmy státu skutečně byly v balanci s tím, co ten stát má zabezpečit. V minulém volebním období se pravicová ODS a tenkrát ano dohodli a snížily se přímé daně. Teď se vláda rozhodla, že sníží spotřební daně na pohonné hmoty. Máte pocit, že se nemají zvyšovat buď přímé nebo nepřímé daně? Tak možná ještě si zhrňme teda pro potřeby toho určitého ujasnění, co jsou přímé nebo nepřímé daně. Takže přímá daň je ta daň jakoby ze zisku, daň z příjmu právnických nebo fyzických osob, anebo také majetková nebo silniční daň. Nepřímá daň je největší položkou DPH, anebo spotřební daň. A tady vidíme, že už vlastně ta struktura daní je poměrně bohatá. A teď teda vláda říká, my jednu z těch daní, to znamená tu spotřební daň na paliva, snížíme o 1,5 procentního bodu. Za mě toto opatření není příliš účinné, protože jestli tomu občanovi u jedné položky, u výdajové položky o 1,5% snížím tu daň, tak vlastně s jeho domácím rozpočtem to jakkoliv nezahýbá. Spíše jsem to vnímal, že vláda se snaží udělat nějaké gesto, že teda reaguje a občané, my se o vás staráme. Kdyby ten stát měl v tomto smyslu jaksi tu schopnost těmi občany komunikovat a vysvětlit jim to, tak by měl říct, ano, občané, tady je takhle velký státní rozpočet a my z toho platíme toto, toto a toto. A je vlastně upřímně řečeno jedno, kterou z těch daní pošoupneme o nějaká ta desetinky procent nahoru nebo dolů, protože z té peněženky ty peníze odchází k tomu státu. A my Aliance pro budoucnost vlastně říkáme, za nás je mnohem a mnohem důležitější to, aby ten stát si uvědomoval, jestli ty peníze nevybírá zbytečně. A kdybych citoval americký prezidenty pár generací zpět, tak oni říkali, že jakýkoliv výběr daní nad výši té potřebné hodnoty těch daní už je vlastně loupež, kterou ten stát dělá na těch občanech. Že by stát měl vybrat jenom tolik daní, kolik potřebuje ke splnění dvou základních potřeb. A tou první základní potřebou je taková vojenská obrana státu, ta bezpečnost toho státu. A druhou je ochrana soukromého nebo chceme-li osobního vlastnictví. Počkejte, a kdo má platit důchody, kdo má platit kompenzace ekonomicky málo silným jedincům a rodinám za to, jak se zvyšují energie? To přece také musí udělat stát. Tak musí, nemusí. Tak když se podíváme na to, co všechno my jako občané platíme, tak platíme zdravotní pojištění. Je to poměrně velká tučná částka, asi 500 miliard ročně a to vlastně nejde do státu. To si platíme my občané u zdravotních pojišťoven a zdravotní pojišťovna za nás nasmlouvá nemocnice, lékaře a zaplatí to. Takže to jenom tady pro určité vyjasnění ty peníze. Dobře, zdravotnictví, ale důchody. Zdravotnictví tam nejde. Tady máme velkou tučnou položku 700 miliard ročně na důchody. A v České republice máme ten průběžný, průtokový systém. To znamená, my platíme státu a stát zase ty peníze přeposílá dál těm občanům, kteří dosáhli toho seniorního věku a mají právo na ten důchod. Ale v tomto smyslu jsme jednou ze zemí, která se takto rozhodla a jinak existuje poměrně silná a početná, skoro bych řekl převažující většina, kde ten státní důchodový systém není. Je zabezpečován úplně jinak, to znamená, jsou tam
penzijní fondy, penzijní společnosti a ten člověk si spoří na stáří, protože mu je to přirozené, je mu to i příjemné, pošle si peníze na důchodové pojištění a hned vidí u té pojišťovny, kolik ta úložka se mu navýšila. Nečeká na státní příspěvek, prostě, protože ten penzijní fond hospodaří s těmi penězi rozumně, zhodnocuje ten majetek, takže když cena bytu vyrostla z 50 tisíc korun na 100 tisíc za metr čtvereční bytu, tak takhle se zhodnotili v té západní Evropě nebo v Americe, zhodnotili i úspory těch občanů, takže oni jsou nezávislí z hlediska těch důchodových úspor na státu, protože mají ten fondový systém. S tímto ušla Aliance pro budoucnost do voleb, které byly v říjnu minulého roku, ale realita je taková, že stát v současné chvíli, kromě té obrany vnější a vnitřní, o které jste mluvil, musí zabezpečit důchody a chce a asi bude zabezpečovat kompenzace ekonomicky méně silným domácnostem, právě kvůli zdražování energií. Proti tomu asi nejste, musíme jim pomoci. Ano, tuhle funkci můžeme... Ale z čeho máme ty peníze najít? Tak ono, ty stát žádné peníze nemá. On má jenom ty, co si buď vytiskne a zvyšuje tím inflaci, anebo má ty peníze, které vybralo těch slušných, čestných... Čili daně nebo vytisknutí. ...pracovitých lidí a pak je nějakým způsobem přerozděluje. Dotlačím vás do jednoduché odpovědi ano nebo ne na dotaz, jestli by měl stát v tuhle chvíli zvýšit jakékoliv daně. Takhle ta odpověď asi jednoduše odpověditelná není. Já si myslím, že stát by měl trvale pracovat na tom, aby těch daní potřeboval co nejméně a všechny funkce, které ten stát vykonává nad rámec těch potřebných, se snažit uvolnit a přenechat je do toho státem neregulovaného segmentu, protože ten účinek toho státu tu službu vždycky prodražuje. Když se podíváme na ty obrovské náklady toho státního aparátu, které pořád rostou, tak ten stát rozbujel. A my Aliance pro budoucnost říkáme, ne, my bychom chtěli štíhlý stát, takže ne, aby si utahoval opasek občan, ať si utáhne opasek ten stát. A ten stát samozřejmě může 20% úředníků propustit za týden, za měsíc, s nějakým odstupným. Ty lidi by našli práci na tom trhu práce, ale ten stát by uměrně to musel se snížit ten objem funkcí, které zabezpečuje. A některé věci potřebujeme, například soudy, například školství, ale některé ty funkce jsou skutečně zbytečné, nabubřelé ty agendy, vytváří se zbytečná pracovní místa tam, kde to vůbec není potřeba. Čili vy říkáte, že i v tuto chvíli není zapotřebí zvyšovat daně, stačí se dívat na to, jestli nemůžeme snížit náklady státu. Je to tak? Ano, budeme mít jako stát výpadky v cashflow, musíme to vyřešit. Prostě peníze potřebujeme, abychom všechny ty nasmluvané výdaje státu, ať se bavíme o těch důchodech, o školství, aby jsme zaplatili. Takže krátkodobě jestli mu potřebujeme ty peníze někde načerpat dluhem, úvěrem a tak podobně, státními dluhopisy, ale obecně ten střednědobý trend 5-10 let nemůže směřovat k rozmařilosti státu, k dalšímu bobtnání a bobtnání toho státního aparátu. To je ten státní a veřejný sektor nic nevydělává, ten jenom spotřebovává. A my bychom naopak potřebovali, aby se rozvíjel ten soukromý sektor, to znamená ty firmy, české firmy, které vydělávají, vytváří pracovní místa, vytváří přidanou hodnotu, z které pak tomu státu platí. To je bohatství toho národa. Čili státe šetři, abys ty peníze mohl dát v tuhle chvíli potřebným. Abys nemusel vybírat tolik peněz, protože ty peníze zůstanou-li v té výrobní sféře, v těch českých firmách, tak ty firmy je zhodnotí. Ta firma se zvětší, zaměstná více lidí. Státu ubydou potřeby financování těch nezaměstnaných a těch sociálně slabých rodin a jedinců, protože když bude mít každý dobré zaměstnání, dobře placený, tak tahle agenda se významně zmenší. Neskončí už té sociální síti státu, rozumím. Když jsme u ekonomických otázek, jak se díváte na ekonomické sankce vůči Rusku, které je, na tom jsme se shodli už minule, agresorem a které vede válku na Ukrajině. Dopadají tyto ekonomické sankce také na nás, na obyvatele Evropy, na firmy v Evropě? Dopadají na každou firmu, na každého jedince. Je to jakási porušení kontinuity těch dnes již globálních trhů. A vlastně z té globální propojenosti na surovinové základny v Rusku a na surovinu spotřebující Evropu, tak najednou tady vzniká disbalance. Ta se nějakým způsobem projeví, ale ona se projevovala, si to přiznejme, už před válkou na Ukrajině, už vlastně nebyly automobilové čipy, prostě nebyl dostatek kapacity v lodní a kontejnerové dopravě. Prostě ten
ty příčiny jsme si už minule říkali, ty leží spíš v oblasti těch 2 let pandemických opatření, které nějakým způsobem zpřetrhaly ty dříve nastavené vazby a ten svět a Evropa také hledá novou rovnovážnou hladinu. Jak na vaše firmy dopadají ekonomické sankce? Z hlediska ekonomických sankcí ještě si možná řekneme ten politický rozměr. Ano, já jsem zastánce toho, že jsou správné ty ekonomické sankce. Nemůžeme přeci jenom sedět se založenými rukami a jenom se dívat na to, že teda udatní Ukrajinci se brání agresorovi z Ruska a že my proto neuděláme nic. Takže já souhlasím a podporuji politiku české vlády, že tam posíláme materiální pomoc, že tam posíláme vojenskou pomoc. A myslím si, že je správné, aby Evropa jak si i tímto ekonomickým nástrojem, těmi sankcemi, vyjádřila svůj postoj. Je jisté, že Rusko zase bude reagovat nějakým způsobem, že když neprodám do Evropy, tak budu prodávat někde jinde, možná přes třetí, čtvrté země, dokonce k nám ty suroviny doputují ve formě ať už přímého materiálu nebo nějakých polotovarů. Ale pořád si myslím, že jako mít pocit, že neuděláme nic, že by to byla hanba a ostuda. Já si myslím, že skutečně ten moderní svět je svět založený na mírovém vyjednávání, na mírové spolupráci a ne na ozbrojených konfliktech. A proto vítám tu kompaktnost, tu celistvost té Evropy, která říká i formou ekonomických sankcí vůči Rusku, které přinesou určitý diskomfort a pokles produktivity v Evropě. Je to způsob, jak vyjádřit názor, že tahle agresorská vojenská cesta do moderního světa nepatří. Ale konkrétně na vaše firmy ekonomické sankce nějaký dopad mají či nikoli? Mají, nemají zdrcující, to znamená naše obchodní vztahy s Ruskem byly v řádech třeba jednotek, desítek milionů korun ročně, tak to byly asi ty objemy, kde ty peníze odepíšeme, že tam, kde jsme měli nějakou spolupráci, nějakou investici v Rusku, tak tyhle pohledávky odepíšeme a já jsem s tím úplně srozuměn a myslím, že každá firma Jablotron, pana dětka z Jablonce, který vlastně dělá taky přišel s tím, že přestal dodávat na ruský trh a stejně tak všechny ostatní společnosti, které se postupně přidaly, tak já myslím, že to cítíme všichni stejně. Prostě ano, na úkor vlastního komfortu, vlastního rozvoje se ztrátou peněz, co člověk do vybudování té pozice na ruském území investoval, tak to vnímáme. Ano, je to potřeba ty náklady vynaložit, ty aktiva odepsat, abychom jednoznačně ukázali svůj postoj k agresorské válce. Doprovodem války je to, že dost možná nebude tolik obilí na Ukrajině, jako bylo dosud. Za A, že se ho dostane, vyseje. A za B, že se nebude mít jak dopravit především do afrických zemí, protože většina obilí nešla po souši, ale šla po moři. Bojíte se toho, že to bude mít na nás, na naše relativně bohaté země ten vliv, že ta hladová Afrika se pomalu přesune sem? Já si myslím, že jestli bude někde chybět pšenice, tak prostě ji nahradí jiný produkt. A jestli bude rýže nebo kukuřice nebo nějaká ještě jiná komodita, která prostě umožní, jakoby, aby ten lokální deficit nějaké suroviny, prostě, tak že to ani nepoznáme. Dobře, zůstaneme u války na Ukrajině. Objevili se učitelé na našich školách, kteří na ní mají jiný názor než třeba vy, mají pocit, že žádná válka není, že zlopáchají Ukrajinci a kdo ví, co ještě. Jak si myslíte, že by tito učitelé měli mít prostor ve škole své domněnky říkat žákům? Měli by být tolerováni, měli by být tito učitelé vyhozeni z práce? Jak by měly být kontrolovány osnovy vlastně vyučovací? To otázka vlastně, kdo má právo vykládat dějiny. Ať ty, řekl bych, současné, ty staré měsíc, nebo kdo má právo vykládat ty dějiny z druhé, případně první světové války a čí pohled, čí stanovisko je jakoby to objektivně správné. Je to ten učitel toho dějepisu, nebo je to ředitel té školy, nebo je to nějaký pracovník ministerstva školství, který je v tomto smyslu zodpovědný třeba za určitou obsahovou náplň. To je velmi, velmi složitá, komplikovaná otázka a vždycky povede k tomu, že v té společnosti bude jakási diskuze. A já
vítám tu diskuzi. Já si myslím, že ten svět je tolika barevný, že aby jedna část se snažila přesvědčit druhou o tom, že teda Putin je skvělý člověk a druhá část bude říkat, že to je nepřítel, dneska už válečný zločinec, prostě ano, je tady, takhle ty lidé budou uvažovat, budou různě rozprostřené v tomhletom, řekněme, spektru. A já si myslím, že je správné, když taková určitá společenská diskuze proběhne. Za mě to znamená navýšit podíl soukromého školství, protože u soukromých škol si skutečně mohu vybrat zřizovatele a pak mohu posílat dítě do té školy, jejíž učební osnovy více se přibližují smýšlení té rodiny a já budu mít pocit, ano, mé dítě je vychováváno v té liberální, demokratickém slova smyslu, že teda ano, ať má vlastní názor a možná, že učitel má jiný názor, ale že ten názor dítě ten nebude podceňován a jestli ta rodina má pocit, že Putin je válečný zločinec, tak ať prostě ho ten učitel nepřesvědčuje o opaku, aby, a proti tomu, abychom trošičku umenšovali ten podíl toho ministersko řízeného školství, které vydá nějakou závaznou příručku a teď řekne, a ty dějiny je potřeba vykládat takto. Prostě nikdy nebude existovat ten pocit spravedlnosti. Jestli skončila válka, my jsme vyhostili Němce z domečků tady v severních Čechách, tak někdo tím získal pocit jaksi nápravy křivdy a někdo naopak měl pocit, že mu tím ta křivda vznikla, protože prostě ten domeček, který tam jaksi řádně vybudoval a spravoval, hospodařoval, tak musel opustit. Rozumím. Učit naše děti kritickému myšlení je určitě velmi chvályhodné a potřebné, ale ptám se, jestli má dál učit na škole učitelka, která dětem v hodině povídá o tom, že na Ukrajině žádná válka není a že Putin koná správně. Vám by to nevadilo, kdyby taková učitelka učila vaše dítě? Vadilo a chtěl bych to dítě z takové školy vzít pryč. Vrátím se k úvodu, kdy jste říkal, že stát má zabezpečit obranu. Součástí obrany je armáda. My v naší zemi máme profesionální armádu a máte pocit, že je teď čas o uvažování o povinné vojenské službě? Ano, je. A my Aliance pro budoucnost jsme už mnoho a mnoho let zpátky i v rámci parlamentní voleb jsme říkali, že bychom byli pro zavedení jakéhosi kurzu branné připravenosti, pohotovosti, že ten kurz by měl být nějakým rozumně způsobem krátký, to znamená možná 30 dnů, možná 3 měsíce. Ta dvouletá služba, která tady byla za mého mládí, kdy teda kluci šli na 2 roky na vojnu a my vysokoškoláci na rok, mně připadá, že to není způsob, který by do té dnešní doby patřil. Ale myslím si, že ta základní určitá připravenost by tady být měla a nech teda ministerstvo obrany, ať si jakoby poradí s tím, jestli teda to má být 1 nebo 3 měsíce, ale a za mě teda i muži, i ženy. Ano, chtěla jsem se zeptat, jestli i muži, i ženy, ano. Prostě, že bychom všichni měli znát určitou formu, jak se dneska ty války vedou. A to by nás vlastně během toho kurzu měli vlastně naučit. Měli by nás zaučit i určité občanské připravenosti, že my jsme to všichni mládí zažili, že jsme si nasazovali ve škole plynové masky a učili jsme se jakýmsi základům, který odpovídal tehdejšímu stupni zbrojního arzenálu těch jednotlivých zemí. Já si myslím, že je takový kurz potřeba. A i včetně toho, aby ne každý třeba směřuje k tomu, aby uměl přespat ve stanu nebo podobně, což třeba případ nějaké evakuace a podobně těm lidem hrozí, že prostě najednou opustí svůj příbytek a někde budou v nouzových podmínkách přespávat. Takže součástí toho povinného kurzu by bylo právě i to třeba, že by to bylo přespání někde ve stanu nebo přespání možná dokonce jenom pod čirákem, seznámit se s těma formama vlastně, jako jak mám-li se evakuovat, protože nějaká forma ohrožení, může to být epidemie, může to být nějaké zemětřesení, cokoliv, tak prostě jak si zbalit ten evakuační zavazadlo, co by tam mělo být, co by tam nemělo být, prostě kam se mám přemístit prostě a jak pak v nouzových podmínkách přežít. Možná, že i ovládat takové některé základní, řekl bych, ženijní prostředky, jako je umět spustit čerpadlo a vidět, zkusit si vyčerpat sud s vodou, nebo co si prostě... Založit oheň v přírodě. Cokoliv. No. Já jsem třeba
velký jachtář, což o mě všichni vědí, a jsou určité druhy závodů, kde potřebujete certifikát. ISAF je ta zkrátka toho, té organizace, co to dělá. A v Praze ty kurze probíhají v omezeném počtu a já si z ní pamatuju dnes jako hodně a mnoho. Prostě my jsme tam se učili uhasit požár, když vznikne na lodi, to znamená zapálili se hadry s olejem a teď to hořelo. My jsme museli hasičákem ten požár uhasit. Najednou jsme viděli, jak je to složité. Měli jsme povinnost odpálit třeba raketu, takovou tu světlici, abychom upozornili třeba, že když ta loď má nouzi a potřebuje přivolat pomoc. Takže to, že nějaký obrázek vám někdy někdo ukázal v knížce, je strašně málo v porovnání s tím, když tu světlici odpálíte a držíte ten oheň, co má 1600 stupňů a držíte ho v ruce. Zkoušeli jsme si naskákat do bazénu na takový ten záchranný ostrůvek, co je v každém letadle nebo v každé větší lodi a vylézt v tom mokrém oblečení do toho ostrůvku, tak to dokážete jednou a po druhý už ne, protože jste tak vysílená z toho. Takže takovýhle kurzy opravdu praktické, tak jednodenní kurz, který jsem absolvoval, abych měl certifikát pro zahraniční závody, tak mě obohatil na celý život a do dneška z toho čerpám. A takové povinné vojenské kurzy by byly upotřebitelné i v mírových dobách. Určitě, určitě by nám to všem pomohlo. Děkuji vám, nashledanou. Děkuji a přeju vám krásný a klidný týden.